agrární přípravy. Už uklízení bych řekla. Poslední nedostatky. Pucinka už oblečena? Puci, řekni ahoj. Ahoj. Tak to máme šaty princezny. Hudci, uhni ten těla. Uhni se neříká. Máte psi? Nikla. Jsem to jenom zvíte. Ježiš, nepojďte mě to nespáš. To je kamera. Kamera. Vítám vás v úřadnictví obecního úřadu v Petrovicích u Karviné. Vaším oddávajícím je starosta obce, pan docent Marian Levit. Thank you.
Vážený pane starosto, dovolte, abych vám představila přítomné snoubence, ženicha pana Daniela Sarku a nevěstu slečnu Dominiku Močochovou, kteří chtějí dnes před obecním úřadem v Petrovicích u Karviné projevit vůli, že spolu vstupují do manželství. Oba snoubenci prohlašují, že nejsou známy žádné okolnosti, které by bránily uzavření manželství, znají vzájemně svůj zdravotní stav a zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotného zajištění po uzavření manželství. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Sarka a Sarkova. Dále představuji přítomné svědky pana Tomáše Karlece a paní Lucii Karlecovou. Posaďte se, prosím. Vážení snoubenci, slečno, Dominiko Močochová, pane Danieli Sarko. Vítám srdečně vás, svatební hosty, této obřadní síni, jménem obecního úřadu v Petrovicích u Karviné, jakož i jménem svým. Každý člověk touží být někoho blízké, někoho, kdo by mu rozuměl, s kým by se mohl poradit, o koho by se mohl v těžkých chvílích opřít. Všichni toužíme o společnosti člověka, který by naši lásku oplácal stejnou láskou a upřímností. Když takového člověka nalezneme a rozhodneme se s ním prožít svůj život, přichází ta krásná chvíle, kterou právě prožíváte. Dnes je den vaší svatby. Věřím, že jeden z nejkrásnějších dnů vašeho života. Za malou chvíli budou spojeny oba vaše životy v jeden svazek. Uzavřete manželství a založíte rodinu. Oba jste si jistě vědomi odpovědnosti tohoto rozhodnutí. Nebo dnešním dnem slučujete své zájmy, povahy, touhy, své dobré vlastnosti, ale také slabé stránky. Vaše společná cesta životem, věřím, bude radostná a bude směřovat k tomu, co bude pro vás na světě nejkrásnější. Vytvoření vlastního domova. Nejpevnějším základem domova je potom vzájemná úcta, důvěra a láska. Bez úcty a důvěry by nebylo lásky, bylo by jen chvilkové upojení, z něhož by lidé velmi brzy vystřízli. Važte si tedy prosím jeden druhého, nedopuste,
dobré. Znám milion blištivých měst, v nich milion dveří. Za nimi labyrinty cest, co mě lákají dál. A nad tím vším ještě víc hvězd, chceš, ať mě střeží. Abych se nestratil, abych se nenachytal. Protože ty a já jsme jedno jen ze dvou částí. Protože ty a já jsme dvě křídla nad propastí. A tak doufám, že to, co mě i tebe tak mrazí, nejsou jen tři tečky na konci frází. A tak sto tisíc rolí a uprostřed všech ta jediná, co bych chtěl hrát, je to ta, co si vepsala do snu. Dani, ještě tady máš. Dani, ještě tady máš. A tam je ještě, pod tohle. Tam ještě máte. Aha, no to počkej. Jo, a já jsem tady. Tak, Danečku. No, to jsem někde vzal. To? Normálka, umíte normálně. Ano, přes práci. Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if
I touched your lips. Would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can I'm
Přišel tanečník, bude vidět, takže my máme něco rychlejšího. Michala Vajda, půjde na to. Oh,
Máte na památku ode mě.